Výborní kantoři, poctivá příprava na studium vysoké školy a především rodinná atmosféra. To vše a mnohem víc nabízí Gymnázium Velké Pavlovice. Na našem gymnáziu možné studovat dva obory. Jeden je osmiletý, je určený pro studenty, kteří končí pátý ročník základních škol. A druhý obor je čtyřletý a je pro studenty, kteří končí devátý ročníky základních škol. Ta její atmosféra je především to, že jsme menší školou, školou takového rodinného typu. To znamená, máme trošku zázemí, kdy každý ten student má svým osobním přístupem i k tomu vyučujícímu. Se snažíme o to, aby ta atmosféra byla příjemná jak pro stranu vyučujících, tak pro stranu žáků. Kromě výuky samotné se mohou studenti zapojit do práce ve studentském parlamentu, zorganizovat si vlastní ples nebo se zapojit do řady zájmových činností. Líbila se mi jednak z toho důvodu, že leží v místě mého bydliště a jednak tím, jakým způsobem k nám přistupují učitelé, jakým způsobem s námi jednají a jakou volnost nám ponechávají. Ty už jsi téměř u konce studia, jak jsi s ním byl spokojený, jak bys ho zhodnotil? No, občas to dřelo, občas byly chvíle, kdy jsem si říkal, že to se asi nedá zvládnout, že to nemám šanci, ale nakonec vždycky se nějak ukázalo, že není potřeba si z toho dělat těžkou hlavu a vždycky nějakým způsobem to vyjde. A na jakou vysokou školu se chystáš? Chtěl bych pokračovat na Vysoké učení technické do Brna, na elektrotechnickou fakultu. Říkala jsem si, že mi to pomůže se dostat na vysokou školu s lepší přípravou. A ještě to bylo hlavně, že tady taky v okolí bydlím, tak jsem si řekla, že je to hodně výhodné, nemusím dojíždět. A taky přístup učitelů se mi tady velmi taky líbil, jsou velmi spolehliví a rádi pomůžou. Kam se chystáš po maturitě? Chci na vysokou se zaměřím v podnikatelství a taky chci zkoušet do zahraničí. Proč jsi se sem přihlásila? Líbí se mi tady to prostředí, učitelé mají osobní vztah s žákama a myslím si, že je tady studium jako kvalitní. Takže proto jsem si to vybrala. Tato škola vypadala již z prospektu kvalitně, což se následně i potvrdilo, protože výuka je tedy kvalitní, učitelé opravdu umí něco naučit a zároveň je jak poučná, tak i zábavná výuka. Nespornou výhodou školy je také její dostupnost. Zhruba 2/3 studentů k nám dojíždí z poměrně širokého okolí, počínají od Břeclaví přes Velké Bílovice, vlastně široký region, i to stranu brněnskou a samozřejmě i stranu hodonínskou. To znamená, že 2/3 studentů vlastně z hlediska dostupnosti, protože Pavlovice jsou přestupním uzlem z hlediska integrovaného dopravního systému, tak ta dostupnost ve škole je poměrně velmi příznivá. Součástí studia je také výtvarná výchova a chybět nemůže ani výuka cizích jazyků. Já se snažím, aby za to studium, i pokud možno během vždycky toho jednoho roku, prošli všemi technikami, které lze, takže od kresby, perokresba, do grafiky a potom i malbu, akvarel, temperovou malbu i kombinované techniky a samozřejmě i prostorové práce děláme. Takže tady můžete něco u nás i v ateliéru vidět vystaveného nebo potom na chodbě. A jinak, i když vlastně výtvarná výchova končí druhým ročníkem a sextou, tak si studenti, pokud chtějí, mohou vybrat i to jako předmět maturitní. We really like foreign languages and we understand the importance of teaching and learning foreign languages. So we offer extended courses in English and in other foreign languages, such as Spanish, German and French. And our students are really, really fluent because first, they have a lot of English classes. Second, they work on the language even outside of the classroom. Úkol gymnázia je studenty všeobecně vzdělávat a připravit je na vysokoškolské studium. Z 98%, co se týká naší školy, většinou směřují studenti na vysokou školu. Někteří o studium na vysoké škole nemají zájem, tak třeba pokračují na vyšší odborné škole, popřípadě jdou rovnou do pracovního procesu. Část studentů jde na právnickou fakultu, máme tady pár studentů, co jdou na fakultu lékařskou. Spousta studentů jde třeba na pajdák, popřípadě na nějaké VUT či nějakou zemědělskou školu. Úspěšnost se dosahuje 100%, ono to je dneska standardně víceméně u všech gymnázií, neboť
ta nabídka těch vysokých škol je v podstatě větší než poptávka ze strany studentů, takže dneska dostat se na jakýkoliv, nebo na jakýkoliv, na obor aspoň nějaký není problém. Horší je to na ten vysněný obor, tam už samozřejmě ty podmínky jsou těžší se tam dostat. Podařilo se mě spočítat, že průměrná úspěšnost studentů po složení vysoké školy byla 55%. Takže 55% studentů úspěšně dokončilo některý typ vysoké školy. Pane řediteli, jaké významné absolventy má tato škola? Tak určitě bychom našli řadu absolventů, kteří mají svoji profesi, kterou si zvolili, vysnili. Já bych tady zmínil například Karolinu Osičkovou, která studovala, je to 8 let, pokud si vzpomínám, studovala vlastně matematicko-fyzikál Fakultu jaderné fyziky, kterou úspěšně dokončila. Dneska patří mezi ty úspěšné v tom, pracující v tomto oboru a obor energetiky je poměrně velmi žádaný, takže myslím si, že i v tomto směru patří k těm úspěšným absolventům. Uchazeči o studium i jejich rodiče se mohou o kvalitách gymnázia sami přesvědčit, a to v rámci dne otevřených dveří. Ten se většinou koná ve dvou termínech. Ten listopadový termín z hlediska přijatých opatření nebylo možné uskutečnit. Plánujeme druhý den otevřených dveří v lednovém termínu, a to 11. ledna. Přihlášky na studium se budou podávat do 1. března. Je tady ještě jedna věc, chceme i studentům, kteří jsou na 8letém studiu, trošku pomoct ve smyslu tom, že pro ně připravujeme i přípravné kurzy, a to je pro studenty 5. ročníků, aby ten přechod a ty požadavky, které na ní z jednotných přijímacích zkoušek budou kladeny, aby zvládli. Takže v tomto směru se snažíme i těm budoucím uchazečům nějakým způsobem v tom se zorientovat a pomoct.